sledujete regionální televizi CZ a v dnešním rozhovoru si budeme povídat o vlacích a železnici i o parních strojích. Naším dnešním hostem je pan Jiří Dobijáš. Dobrý den. Dobrý den. My se známe, takže nebudem zastírat to, že si tykáme, známe se nějaký ten pátek. Jiří Dobijáš, Jirka, Valašská společnost historických kolejových vozidel, je to tak? Ano, přesně, jak jste řekl. Ty jsi členem vlastně tohoto sdružení, takže v podstatě co to sdružení těch historických kolejových vozidel? Já se dívám na to tričko, protože tam je to napsáno. Co vlastně děláte, čím se bavíte? Vlastně prvotní činnost tohoto sdružení je starání se o naši parní lokomotivu, nebo naši v podstatě lokomotivu, která patří Národnímu technickému muzeu, ale provozují České dráhy, což jde, protože mají mezi sebou nějakou pojistnou smlouvu a tak dále. A pro tento regionální, nebo pro tento region je prostě tady typická, protože už je to od roku 1986 a vlastně já se o to konkrétně starám už 15 let, takže co se týče tohoto spolku, tak v prvořadě o tuto parní lokomotivu můžeme pořádat různé akce pro děti, pro veřejnost, můžeme vypravovat soukromé vlaky a podobně. K tomu se určitě dostaneme, v tom logu je nějaké čísílko 43002, to není tvoje číslo. Není, to je číslo právě té parní lokomotivy, je to jejich řadové a výrobní označení. Aha. Dobře, tak kolik máš let, já se tak jenom zeptám. Je mi 27. No, mě zajímá na tom to, že vlastně kolem těch historických mašinek se většinou pohybují starší pánové s šedivými vousy. A ty jsi docela mladý kluk, jak jsi přišel k tomu, že se zamiloval do železnice a do věcí kolem železnice? No v podstatě můj takový životní příběh s tímto tématem je spojený od 4 let, kdy mě děda brával už jako malého kluka na parní lokomotivě, ne na tuto, ale všeobecně na Slovensko jsme jezdili a vyhledávali jsme tyto parní akce, protože vlastně on byl parní strojvedoucí v provozu. A potom to tak nějak ve mně utkvělo a říkám si, proč to neskusit. Tak ta cesta pokračovala dále, že vlastně jsem se vyšlapal nějakou cestičku k tomu odhodlat se, zajít právě za těmi starými pány, sedími fousy, my jim říkáme v takovém našem oslovení dědáci, kteří nás tak pomalu, ty mladé, vzali mezi sebe a zaučovali nás vlastně, co umí, ten svůj super. To je super. Takže, jestli jsem to dobře pochopil, tak ty od 4 let už jezdíš na stejné mašině? No v podstatě ano, protože vlastně děda se všemi znal, kteří dávali tu lokomotivu z kopčiv dokupy. A hlavně to bylo vždycky takové, pojď vnuku, svezem se. A vzpomínali jsme a říkali mi zážitky z provozu a podobně. Takže předpokládám, že k Vánocům byly od dědečka pod stromečkem vláčky. No to právě že nebylo, protože to by babička asi nepřežila. Byly to spíš takové tematické výlety, než takové to postrojování, protože železnice jsme měli až nad hlavu. Takže co jsme mohli, každou volnou chvíli jsme navštěvovali depo a nejenom tuto parní lokomotivu, ale všeobecně lokomotivu vůbec. Takže děda se nezabýval plastem pod vánočním stromečkem, ale zrovna tě vzal na mašinu, ano, aby si k tomu čichnul. Prostě. Jedna ku jedné, jak říkal. No, zvadne. To sdružení vaše Valašská společnost, já se musím pořád podívat na to logo, historických kolejových vozidel, jaké máte vlastně mašiny? Máte jenom jednu parní, k tomu nějaké vagony? Tak co tam máme vlastně, provozujeme parní lokomotivu, tuto 433002, k tomu máme dieselovou lokomotivu, která je určená na přetahování soupravy, či když se jede někam daleko, přidávají se vozy, je to nad normu této lokomotivy a jede vzadu jako postrkové vozidlo. Máme lokomotivu 703050 na posun, to je taková malá, taková přímo na posun určená, když třeba potřebujeme ustavit nějak při brigádách, nějak kola a tak dále, tak je to na to vhodné. V podstatě 3 lokomotivy, tam máme tyto dieselové a provozní vagóny, to v současné době 9 těch dřevěných. Kdo teda vlastní tu historickou parní mašinu? Či to je vlastníkem této lokomotivy je Národní technické muzeum. Takže vy se o ní staráte, vy jste správci, je to tak? No, my jsme akorát vlastně takový spolek, který se o to stará, ale provozovatelem jsou České dráhy. Jo, a jak je stará vlastně ta? Lokomotiva byla vyrobena v roku 1948, takže to bude teďka už jejich 69, takže už zasloužili důchodce. Dobře, tvoje funkce mezi těmi dědáčky, kteří jezdí s tebou na mašině, je jaká? V podstatě tam se to nedá rozdělit, ale moje funkce od čističe, topiče, přes nějaký mozek těch akcí, protože už staří páni moc nechcou přemýšlet nad tím, jak se souprava řadí a podobně, tak to nechávají na nás mladé, aby jsme sledovali ty informace, všechno proběhlo, jak má, souprava jela v pořádku, zařazená, že nebude jídelní vůz na konci, ale budou prostřed pro spokojenost veřejnosti, že lokomotiva nepojede
uhlím napřed, ale pojede komínem, s hvězdou, bez hvězdy, je spoustu požadavků, ale v podstatě vlastně i ty práce na opravách a hlavně to topení teda na akcích. Dobře, ale k tomu, abys mohl topit v parním stroji, musíš mít topické zkoušky. Ano, je to tak. Topické zkoušky se skládají vlastně z nějakých 150 hodin vlastně v jízdách při zácviku, potom teoretické zkoušky a praktické zkoušky, na které dohlíží kotelní komisář. Takže to není jenom o tom, že umíš zvednout lopatu, poznáš hnědé uhlí od černého, ale prostě musíš znát všechny ty věci kolem. Ano, je to takový ten názor, hnědé černé uhlí, to je velice, velice jednoduché, ale je to taková alchymie, protože každé uhlí hoří jinak a je to opravdu boj s větrnými mlýny, protože každé uhlí je jiné a po každé ta akce je jiná a je třeba to všechno znát. Dobře, když vyjedete vlastně na ty koleje s tou párou, říkej mi s párou, nebo jak ji říkáte vlastně parní lokomotivu? Parní lokomotivu říkáme Matěj, protože v roce 86 se o její záchranu postaral pan Matějovský, který byl přednost repa a po něm dostala přezdívku Matěj. Matěj, takže říkejme mu Matěj. Než s Matějem vyjedete, tak třeba dejme tomu v sobotu ráno vyjíždíte s Matějem. Co tomu předchází? Předpokládám, že ta mašina se musí připravit jak dlouho předem a co se všechno připravuje? Tak připravám v podstatě, my tomu dáváme někdy den, někdy dva dny podle četnosti oprav předešlých, protože každá oprava má svoji dobu, po kterou se zkouší, pozoruje a zjišťuje, co by se mohlo projevit na trati a dáváme se záležet na tom, aby se na trati neprojevilo nic, tudíž se sejdeme třeba i o ten den dříve, aby ta příprava byla intenzivní, tak jak má být, a aby jsme měli čas případně něco opravit, poštelovat a aby akce proběhla v pořádku. A konkrétně, když bys řekl, co se všechno děje na té maště, vy kontrolujete, jestli všechno promazané, musí se dopředu nějak roztopit, doplnit voda a tyhle ty věci? Ano, vlastně zátupu takovému přímo jenom tomuto chystání podlaha nabrání vody do van, do kotle, do zbrojení uhlí, promazání vlastně ze spodu, promazání těch kol, těch mazných součástí a samotný zátop, při kterém se sleduje vlastně netěsnosti, kde se mění ucpávky, kde prostě sledujeme, co kde paří, co jak se chová a hlavně i zvuk. A celkově ta příprava je vlastně zdlouhavá proto, že je to ocelové topeniště, které podléhá nějakému rozpínání, a když bychom to urychlili, tak ten kotel zbytečně trpí. Takže možná, že den dopředu zatopíte už mašině, že si tam potom stojí, odfukuje, vy kontrolujete, kde vám uniká pára, jestli všechno funguje tak, jak má. Ano, je to tak. Takže den dopředu a kdyby došlo k nějaké větší opravě, tak je možno i shodit oheň, případně mašinu vyhasnout, udělat něco, ale to už jsou extrémní případy. Vybíráš uhlí ty, nebo tě je přiděleno? Uhlí je přiděleno, vždycky přijede na začátku roku vagón, což je zhruba 35 tun a většinou to vyjde na ten rok, protože je takových 10 akcí, takže ne vždy se spálí 5 tun, kterých má lokomotiva v tendru. Já si pamatuju z filmu pro pamětníky, že Marván jako bývalý strojvedoucí v takovém tom černobílém filmu poznal, co to je za uhlí, když projela pára, tak nabral vůně, řekl Kladno. Jak to máš ty? V dnešní době nelze to poznat, protože v podstatě ani my se nedozvíme, kam to přijede. Přijede vagón, jehřábník to přeloží a to se k nám dostane. Takže opravdu my to zjistíme, až když to hoří v té peci a vidíme podle toho, jakou to má barvu, jak to nahořívá, jak se to chová, jak to plynovatí a tak dále. S čím můžeme počítat, jestli se to spéká, nebo jestli to hoří pěkně. Mm-hmm. Takže ty už na to uhlí potom poznáš, jestli to byl dobrý kup. Prostě... Díky dobré škole, třeba pana Miroslava Vášku, pana Václava Jasného a tak dále. Je to takový cesta. Cesta, která je furt něčím trnitá a stále se člověk učí. Dobře, přeskočili jsme ty přípravy, mašina je připravená, zapojujeme vagóny, to pořadí je jasné, to jste si určili nějak předem a jedete. Kdo tomu šéfuje té jízdě? Šéfuje tomu vždycky strojvedoucí podle jiného řádu. Ale vlastně srdce té lokomotivy je právě v topičovi, protože ať by byl strojvedoucí sebevětší jako odborník, tak bez tlaku a bez páry by se nikam pára nepohla. Jistě. Takže vlastně to je na topičovi, ale hlavně je to o vzájemné spolupráci, nedělat si na schvály, přijít, poplácat si po ramenu už před akcí, s úsměvem, v pohodě, aby to prostě byla symbioza, jak má být, a aby topič byl v pohodě, uhlí hořelo, jak má, tlak byl plný,
a pak strojvedoucí může ukázat tu svoji parádu, co má v rukách, co se naučil, při rozjedech, při brzdění a podobně. Tak on je to koníček, měla by to být zábava, že? Mělo by to být s úsměvem. Přesně když tak. Je pravda, že když jsem tě kdysi potkal, když jsi přijel po celodenním výjezdu, tak jsi byl černý jako čert. Stávají se na mašině během toho dne nějaké, řekl bych, nečekané, nepředvídatelné události, které třeba vás vyloženě nepotěší? Už vás táhli někdy zpátky domů? Tak vzhledem k tomu, že už je to důchodový věk, tak už se nám to stalo, ale co já si pamatuju, za těch 15 let, tak se nám to stalo pouze dvakrát. Když jsme nedojeli, že nás opravdu museli otáhnout. Vlastně to bylo jedno vytavené ložisko, což jestli se tomu dá nebo nedá předejít, to je spoustu okolností. A jednou to bylo, že se nám hřálo další ložisko, což bylo na ose, a tomu se předejít nedalo, protože to už bylo prostě opotřebené časem. Mm-hmm. Jakou rychlostí Matěj jezdí? Matěj je konstruován na rychlost 60 km za hodinu, takže touto rychlostí dokáže jet. A už jste s ním někdy jeli 60? Nebo ho šetříte? Ano, jezdí se s nimi 60, ale většinou ty jízdní doby jsou stavené na 50, aby to bylo volnější, protože při nástupech a výstupech dochází ke zpoždění už při nakládání kočárku, než si vlastně veřejnost vybere, které okno je ještě volné, a tímto, ne že by ta parní lokomotiva to nedokázala stáhnout to zpoždění, ale tímto se to vždycky nabaluje to zpoždění a proto se ty jízdní doby dávají volnější. A potom to teda musí 60, aby to stahovalo to zpoždění. Jaké trati jezdíte v podstatě? Kde jste byli třeba s Matějem nejdál nebo na nějakém zajímavém místě? Tak Matěj, co si pamatuju, byl nejdál v Drážďanech na výstavě, ale co já si pamatuju osobně, jako ze zážitků, tak jsme vlastně hostovali měsíc v Brně, kde měli parní lokomotivy v opravách, tak jsme jezdili do Oslavan, do Břeclavy, do zastávky u Brna, jezdili jsme do Jeseníku, vlastně tam to bylo 3 týdny po sobě, a jinak se jezdí na Ostravsku, na Opavsku, má to široký záběr. Mm-hmm. Takže, ale na tom Setínsku většinou nejoblíbenější tratě asi jsou? Ano, na Setínsku nejoblíbenější akce taková je do Velkých Karlovic. Tam to bývá na začátku srpna první víkend, teďka se vlastně pojede taky 5.8. A tam je to vždycky lákadlo největší a potom ještě v prosinci. Je to první prosincový víkend, kdy se jezdí Valašský Mikuláš do Bylnice. Uhum. Já osobně jsem měl vždycky problém s tím, že jsem jakoby historickou mašinku potkal až někde a říkal jsem si, jejda, kdybych věděl, že zrovna jede, tak kde vlastně získají lidi o vás informace o vašem? Vlastně náš spolek má svoje stránky lokomotiva.inex.cz, kde v sekci jízdní řády se dozví akce, které jsou plánované na celý rok, které jsou průběžně aktualizované, a tam veškeré jízdní řády i časy jsou. Uhum. Takže třeba se podívat. V dnešní době to není problém. A případně otvírat oči na nádražích a dívat se i na plakáty. No, mě by zajímalo, chodíš někdy večer za Matějem na nádraží, potně si pokecat třeba? No, tak on je takový živý organismus. Je pravda, že třeba před akcí mu poplácáme po válci, po akci, když nás poslouchá, jak má dostane slihovici. Je to takový valašský zvyk. A co je zvyk teda, že první musí dostat opravdu ta parádní lokomotiva, potom až může dostat obsluha za svoji dobrou či špatnou práci. Budete nějak rozšiřovat počet těch historických vozidel, strojů? Plánujete něco, nějaký nákup? Vzhledem k náročnosti oprav a časovému rozpětí určitě ne. Dá se říct, kolik třeba stojí provoz Matěje na jeden rok, jestli to máš v hlavě vůbec? Tohle se říct nedá, protože je to opravdu proměnlivé a tohle jsou částky, které se k nám vlastně ani nedostanou k našemu sdružení, protože my opravdu jsme pronajati nebo objednání jenom na to, aby jsme tu akci odjeli a aby se spolek jako takový staral o ten provoz té lokomotivy. Já ti děkuju za návštěvu, že jsi za náma přišel. Přeji, aby vám to stále jezdilo, aby byl Matěj silný a zdravý, jestli se to teda o lokomotivě dá říct. Tak dá se to říct, aby byl vitální. Třeba. Jasně, abyste dělali radost těm dětem a maminkám z kočárky na různých trasách, a to nejenom na Vsetínsku. Děkuju za návštěvu. Taky děkuji za pozvání. A z diváky regionální televize CZ v rozhovoru zase někdy na viděnou.